Dobrý den, já vám něco musím říct. Já jsem teďka tady u babičky od Lucky a musím vám něco říct. Ona tady přišla a ona řekla, nedrobte tady, a my jsme tady drobili. To je proto. No a dneska v hodině přijde do pisu. Já to byla zkoušena. A víte, jak je to projektor, tak dneska bude. Prostě do hodiny. Schovala se pod lavici. Prostě do hodiny v tichu. Trvala si těla, přikrouvala si krkla. A potom já jsem zkoušená, ne? A ona zabíje. A počkej, a ona mi řekla, jako, ať něco řeknu, jakože o botanice a o dýchání, ne? A já jsem říkala, že fotosyntéza a potom, že byl prostě kyslík v atmosféře, tak proto jakože dělají tu fotosyntézu. Ona se mě ptala, co to za fotosyntéza je. Ona tam začala asi do konce hodiny prostě něco žbatlat. Mluvíš něco, mluv. No, a rozhodně ten rejstří se děl tak. A ticho. Tiše bylo. No, a... Co to bylo? Smrkej. Smrkej. Co to je? No a... Ticho, babičko, sedí. No. A my jsme jednou byli s Luckou u šatny. Ticho, babičko, sedí na to. Aha, jo, my jsme jednou byli u šatny. Ne, asi u skřínky. No, my jsme jednou byli u skřínky a tam byla nějaká Eliška, myslím, že se jmenovala, nějaká prostě bývalá spolužačka. No, Eliška Sikorova. A teďka Lucka řekla, čau, když už jsme u toho. Ale to nejme skýpek, a teď